přivítejte manažera roku 2018, pana profesora Maříka. Děkuji. Děkuji za ten nečekaný úvod. Já bych na začátku chtěl říct pár vět. Nejsem mileniál. Za druhé, 44 let učím umělou inteligenci na ČVUT. Za třetí, 17 let jsem byl ten harcovník, jak se tomu říká, korporátní, protože jsem v jedné velké americké firmě řídil výzkumné středisko a 8 let jsem byl vedoucí Advanced Technology. Stále jsem ovšem byl na tom ČVUT celou dobu. No a pak bych chtěl ještě říct, že jsem celkem spolu založil 5 startupů, z nichž 3 spadly pod stůl. Jeden se podařilo prodat a z jednoho se stala docela úspěšná česká velká firma, kterou také se snažím ještě řídit, má 400 zaměstnanců. Zabývá se vývojem softwaru pro kardiostimulátory, plánováním výroby letadel. V každém BMW je čip, a Porsche taky, čip, který tato firma vyvinula. Čili mám zkušenosti, myslím si, trochu z toho biznesu. Co bych chtěl říct dál je, že posledních 10 let, když jsem trošinku dozrál a dozrávám snad pořád, ještě se mám co učit, tak jsem se věnoval vybudování Českého ústavu informatiky, robotiky a kybernetiky ČVUT. Prostě jsem si v jisté fázi řekl dost, končím s korporátem, končím se všemi radovánkami, postavíme něco, co tady Česká republika nemá a co je perspektivní. Přišli jsme s koncepcí ústavu, který v podstatě znamenal průlom v univerzitním systému českého vzdělávání. Nabourali jsme staré struktury univerzity, kde byly fakulty, kde se 30 let, 50 učí to samé. A přišli jsme s centrem, který je otevřený průmyslu, který združí stovky nejlepších výzkumníků, nejen našich, ale i těch ze světa. A skutečně se stane něčím, co bude viditelné na výzkumné mapě Evropy, ne-li světa. Před 10 lety jsme přišli s námětem. V roce 2013, je to 6 let, čili trvalo nám to 4 roky, než vůbec ČVUT připustilo myšlenku založení takového ústavu. Založili jsme ho. V té době jsme neměli nic než rozbouranou menzu, pozemky, které patřily někomu jinému. A na těchto pozemcích, v tomto prostoru, jsme v letech 2013 až 2017 vybudovali budovu, kterou možná znáte, možná uvidíte na obrázku. Té budově, která je vlastně otevřeným prostorem pro spolupráci vysoké školy s průmyslem, se do dnešního dne podařilo soustředit 280 výzkumníků, z nichž 10 jsou výzkumníci opravdu světové špičky. Nejsou to jen výzkumníci naši. Máme tam výzkumníky, kteří sami přišli do tohoto prostoru ze Spojených států, z Japonska, z Francie. Ale jádrem jsou výzkumníci, které se podařilo přitáhnout zpět, výzkumníci českého původu, kteří našli tady, na současné době jich mám 6 a od nového roku jich bude 9, kteří tu našli svoje uplatnění a řekl bych svoje poslání, budovat něco v České republice, vytvářet tu něco nového, něco, co tahle země do budoucna potřebuje. Protože ať se budeme v budoucnu zabývat čímkoliv v této zemi, tak budeme potřebovat vysoce kvalifikované lidi, kteří budou schopni konkurence na světovém trhu. Ať jsou to startupy, ať to budou výrobní závody, ať to bude výzkum, prostě potřebujeme postavit na nohy naše školství. Je v dosti špatném stavu, převažují ty zastaralé představy o vysokoškolském vzdělávání, celý ten prostor je uzavřen ve své bublině a náš ústav se pokouší tu bublinu zevnitř prorazit a udělat okno do světa. Chtěl bych říct, že budování ústavu nebylo jednoduché. V průběhu budování ústavu jsem byl 4x podmíněně propuštěn. Musel jsem si i dokonce vymoci soudně možnost dál pokračovat na ČVUT. Nicméně mě to neodradilo a ústav jsme dokončili v roce 2017. Otevřeli v roce
2018 jsem byl odvolán z funkce ředitele pro přílišnou úspěšnost tohoto ústavu. Nicméně řídil jsem půl roku ústav ze zadní řady, vrátil jsem se v roce 2018. V současné době jsme velmi rostoucí organizací, máme rozpočet jenom pro letošek 400 milionů korun. Na rozdíl od jiných fakult, které mají 30 až 40% na svůj provoz ze státní dotace, naše státní dotace byla samozřejmě univerzitou snížena na 2%, ale to je velmi dobře, protože jsme se naučili být soběstační a v současné době jsme jedna z mála součástí ČVUT, které mají přebytek v rozpočtu, mají víc peněz, než jsou schopni spotřebovat. Takže myslím si, že je zdravé trošku omezit dotace nebo je rozprostřít tam, kde něco roste nového na úkor toho, kde prostě věci zůstávají tak, jak byly před revolucí nebo těsně po revoluci. Tak to bych chtěl říct na úvod a já mám radost z toho, že prostě mladí motivovaní lidé v tom ústavu směřují a vidí svůj cíl v tom přiblížit se světové špičce. A ta motivovanost, a přicházejí tam jen motivovaní lidé, ať od nás nebo ze světa, je velmi důležitým ukazatelem. A druhou takovou specialitou je, nebo podmínkou, je to, že lidé mají dostatek akademické svobody. V podstatě já nepotřebuji ty lidi nijak směřovat, nijak hierarchicky, centralizovaně řídit. Já jim nechám volný prostor, ať si sami navrhnou projekty, ať si sami navrhnou složení týmu. 2 roky v tom týmu pracují, živí se z toho a za 2 roky někdo jiný převezme iniciativu a založí další projekt. Těch projektů máme a těch úspěšných, na které jsme získali financování, víc než lidí. Čili mám 30 otevřených pozic a dělám mezinárodní výběrová řízení a mám radost, že se podařilo získat například pro Centrum pro průmyslovou pokročilou výrobu Němce, člověka, který je z Německého centra pro umělou inteligenci. Zrovna tak jsem měl tu čest podepsat včera pracovní smlouvu s profesorem, který přichází ze Švédska. A to je to, co potřebujeme. Potřebujeme tady prostě přivést lidi zvenčí, přivést jejich kvalitu a postupně zapojovat naše lidi. Já jsem si připravil, a to bych chtěl říct také, hned na začátku, když čas běží, a myslím si, že utíká rychlejš, než bych čekal, je potřeba říct, že můj život je ovlivněn tou akademickou sférou. Proto jsem si připravil 40 slajdů na tuto prezentaci. V průběhu té první prezentace jsem je snížil na 25, ale chtěl bych vám z nich ukázat jenom pár a to ostatní si nechte třeba k přečtení. Za druhé bych chtěl říct, že musím říct, protože přednáším umělou inteligenci mnoho let a specializuji se mimo jiné na řízení složitých technických systémů, které nelze jinak dosáhnout než pomocí agentního systému, tak můj pohled na řízení velké jednotky, na řízení lidí je pohledem, který v podstatě vychází z multiagentního přístupu a já o tom ještě trošinku pohovořím. Takže berte tyto 2 věci v potaz. No a jinak se velice rád, že jsem tady zaslechl 95% názorů, se kterými souhlasím, mohu souhlasit a pod které bych se podepsal. S jedním názorem explicitně nesouhlasím, to, že tato země nebude potřebovat nic vyrábět. Já se domnívám, že potřebujeme vyrábět, ale potřebujeme k tomu potřebovat méně a méně lidí, čili musíme tu výrobu automatizovat, musíme tu výrobu robotizovat, musíme lidi uvolňovat z výrobního procesu, ale přitom zvyšovat kapacitu výroby. Protože nakonec, co nás uspokojuje? Uspokojují nás výrobky, ať jsou z potravinářství, ať jsou z automobilového průmyslu, leteckého. Čili tahle země, nevím, co by dělala, kdybychom se jednoho dne rozhodli, že nebudeme vyrábět. My musíme vyrábět, ale musíme to dělat chytře a uvolněné lidi musíme převádět do služeb, protože tam máme velké rezervy. Já ještě na začátku, no už není začátek, uprostřed teď povím něco o tom,
o dvou otázkách, které vždycky dostanu, já vás předběhnu. Jak to bude s tou nezaměstnaností díky tomu? Prosím vás, to všechno jsou jenom mediálně vytvořené problémy. Když se podíváte na všechny průmyslové revoluce, včetně této poslední, tak my potřebujeme lidí spíš více než méně. Potřebujeme ale v jiném profilu odborném. Čili potřebujeme velmi vzdělané, potřebujeme ty, které jsme schopni přetrénovat, například na takové nové pozice, jako je coach robotů nebo dozorce robotů. Potřebujeme ovšem řadu z nich převést do služeb pro lidi. Já si myslím, že ve Švédsku se teď chopili hesla. Že starejte se o lidi, nikoli v opozice. A to je přesně to, co náš průmysl potřebuje. Vzít každého člověka, kterého v továrně mám, a zkusit pro něj najít novou pozici v tom automatizovaném výrobním úseku. Krásná ukázka je v tom Amberku v Spolkové republice Německo. Tam má firma Siemens svoji továrnu, kterou plně automatizovali. Oni za 7 let z 10 násobili produkci téhož, lidem zkrátili pracovní dobu. A když tam přijdete, tak se po té továrně volně pohybují lidé, kteří kontrolují roboty, kontrolují stroje, a to je jejich práce. Nestratili žádného člověka, naopak řekli, že museli o 2% lidí přijmout víc, protože tam přibyly takové věci jako uložení, ukládání znalostí o výrobcích, o výrobním procesu, o technologiích. Čili oni dosáhli toho výsledku, který chceme v té čtvrté průmyslové revoluci. Zkrátili pracovní dobu, zjednodušili práci lidem a přitom vyrábějí 10x tolik. Tak to je přesně to, co ta průmyslová revoluce by měla přinést. No a ještě bych měl zdůraznit, prosím vás, že přesto všechno, co jsem v životě dělal, jsem nikdy neprošel ani hodinou pedagogického vzdělávání, ani hodinou manažerského vzdělání. Přiznávám se, že jsem poprvé šel na přednášku kouče Johna Matoneyho, který byl u Steve'a Jobse a prostě sloužil jako kouč. Ale musel jsem předčasně odejít, protože mě pozvali na tu slavnost manažer roku, kde jsem nečekaně vyhrál tu soutěž, protože se necítím nějakým sofistikovaným manažerem, ale jsem člověk, který lečím prošel v tom životě a snažím se organizovat věci s určitým nadhledem, systémovým pohledem, z toho pohledu multiagentních systémů. Čili to je, řekl bych, na úvod a teď jak to zkrátíme, všechny ty obrázky. Že? Co ovlivňuje, prosím vás, náš život dneska a co je to vlastně ta technologická revoluce? Prosím vás, je to velmi jednoduché. Je to internet a umělá inteligence. Internet změnil všechno, změnil komunikaci mezi námi, ať je to ve výrobě, ať je to v dopravě, ať je to u nás doma, ať je to kdekoliv. Prostě zintenzivnili jsme komunikaci. Druhá věc je umělá inteligence, už to tady bylo citované. Není to nic zázračného. My se v Česku umělé inteligenci věnujeme 50 let, patříme k těm zemím, které mají poměrně dobrou inženýrskou základnu v tomto. A není to nic jiného než sbírka algoritmů, které nám pomáhají optimalizovat, které nám pomáhají rozhodovat ve složitých situacích tak, jak by to dělal inteligentní člověk, nic jiného. A my sbírku těch algoritmů máme. Ale bohužel nic jiného. A jestliže chceme do průmyslu, jak tady jeden z předřečníků volal, zavést tu umělou inteligenci, tak musíme tyhle střípky, ty inteligence, ty jednotlivé algoritmy zanořit do těch procesů, které tam máte. To znamená, že potřebujete interdisciplinární spolupráci. Potřebujete spojit ty lidi, které znají procesy, s těmi lidmi, kteří znají, jak nad těmi daty z procesů dosáhnout inteligentního rozhodování, inteligentního postupu. Čili o tom to je. Spojit dohromady odborníky s umělá inteligence s těmi odborníky z výrobních procesů a nebo z komunikace, nebo z dopravy,
z biznisu hotelového, přivést je dohromady a říct, tady můžeme těmi algoritmy něco pomoct, něco zoptimalizovat, něco vylepšit. A já si myslím, že Česká republika má na to, abychom z té umělé inteligence udělali průmyslové odvětví. Máme automobilový průmysl, letecký, proč neudělat průmysl umělé inteligence? Čili proč nevybudovat firmy, které by vlastně dodávaly inteligenci do jednotlivých výrobků, výrobních procesů a tak dále, zcela profesionálně na evropské světové úrovni a šli s tím na trh. Já se domnívám, že startupy u nás, a my máme nějaké rodiště startupů v tom našem ústavu, ty startupy vedeme nikoli k tomu, aby se příští týden prodali světové firmě za 10 milionů dolarů, ale vedeme k tomu, aby to byl zárodek dobře fungující malé, střední, později velké české firmy, která by byla schopna českému a světovému průmyslu dodávat řešení, za které v dlouhodobém běhu získá mnohem víc než 10 milionů dolarů. A k tomu se snažíme vést. Tady není dostatek prostoru pro náhodné nebo sem tam šťastné a sem tam úspěšné malé firmy, tím ztrácíme potenciál. My je musíme vychovávat k dlouhodobějšímu biznisu, k dlouhodobější podpoře ekonomiky a samozřejmě s tím mohou růst i jejich příjmy. Čili to jsou další poznámky, které bych si tady dovolil říct a opravdu o to usilujeme a ono se to daří. Těch firem, ze kterých se staly docela úspěšné střední podniky, už máme několik a opravdu efektivně v průmyslu. Já nechci tady dělat reklamu, ale chci prostě jenom říct, že to je také cesta, kterou by se ta umělá inteligence měla opírat. Když se podívám na náš ústav, tak vlastně se nám podařilo vytvořit to, po čem dneska se ve světě volá. Čína je napřed v umělé inteligenci. Spojené státy si nechali udělat analýzu, co by měli provést, aby ji dohnali. A Americká asociace pro umělou inteligenci v únoru řekla, postavte 10 center excelence ve Spojených státech, každé s nejméně 300 výzkumníky, 50 doktoranty a financováním 100 milionů dolarů ročně. Když se na to podíváte na naše centrum, tak je to přesně to, co máme s výjimkou té poslední číslice, tý se nám nějak nedostává. Ale myslím si, že na Českou republiku mít takovéto centrum a pomáháme budovat trošku menší centrum v Brně a v Ostravě, že to úplně stačí. Ale musíme začít s něčím. A my jsme začali a myslíme, že to přesně odpovídá tomu, co je. To centrum musí mít v sobě testbed. To je nějaká fyzická experimentální platforma a je jedno, jestli vyvíjíte software nebo hardware, protože můžete testovat a ověřovat i softwarová řešení. Můžete posuzovat i hardware. My takový testbed máme. Je to testbed, který má dneska 20 robotů a po té dotaci, kterou dostaneme, bude mít těch 40. Proč to je? A sami Američané píší, protože musíte výzkumníky ze škol, kteří píší papíry proto, aby mohli jet do Honolulu na konferenci, přimět k tomu, aby zkusili něco na fyzickém zařízení, které se blíží průmyslové výrobě. Jedině tak se prověří, jestli jejich myšlenky mají smysl, nebo jestli píší věci na papír, které jsou dále neužitečné. Čili i v té Americe budou ty testbedy tam dávat a budou je. No a ten náš nejnovější projekt jde ještě kousek dál. My máme testbed v Německu, partnerská organizace DFK má testbed, v Brně budujeme malý testbed. Čili my jsme se rozhodli, že v podstatě nebudeme kupovat stejné roboty a stejná zařízení všude. Koupíme někde něco a všechno propojíme elektronicky s využitím virtuální a rozšířené reality. Mnoho experimentů už jsme provedli. Naším cílem v tom evropském projektu ReCAIP, který je dotovaný 50 miliony euro, je to, že v podstatě testbedy, které si vybudovali podniky nebo školy napříč Evropou, budeme schopni propojovat. A to tak, že zařízení fyzicky v Německu si přitáhneme virtuálně rozšířenou realitou, necháme je vyrábět, necháme je fungovat teda a oni budou jakoby v naší dílně, čili my to skoordinujeme a zintegrujeme tak, že fyzicky oddělená zařízení budou jakoby testována v jednom virtuálním workshopu.
Naším cílem je vybudovat nezávislou organizaci, která bude propojovat tato zařízení v Evropě a bude umožňovat na objednávku experimenty. Je to typické využití nejnovější technologie. Čas běží.